dumá, prosím tě, nesalaš, on gulal. Ty možná ráda guláš, ale on dumá. Ty taky nesalaš, ty taky ráda guláš, já taky ráda gulám. Všichni rádi guláme, ale teď pozorně zírejme. O, co zří můj bystrý zrak, už mi koně vyvádí. Hele, ten ale vyvádí. Já helám, jak své koně napájí. No, jen aby to s tím napájí nepřenalepku, hle. Tož rychle bychom měli své jámci něco samostně začardat. Ole, já tu se ráda čardám, ty taky ráda čardáš? Negulat, čardat. A pozor na lebrouha jeho. A na to půrko, Gilgameš? Gilgamu, jsem ta masa mýho táve, léza, déza, ten si pláve, papa jaga, tam mi máme, karta, karta, krok se dáve. Zipo, po zipkan, zipo, akbal, menší psán. Savo, pronto, právo, flévo, vinci, vinci, hello, pivo. Poj tu rumě, vypis ho, pente, pente, saku, lente. Zipo, po zipkan, zipo, akbal, venčík sám. Ti naši bohové se snad zbláznili. Do toho 13. baktunu se to ani všechno nevejde. A navíc, kdo to má všechno z hlavy spočítat? 12x něco minus 17x27 plus nějaký měsíce a dny navíc. Tak to zase něčím dělit. A ještě ty šílený názvy, ještě šílenější znaky. A nejšílenější je všechno to vytesat do kamene. A ty si nemáš co naříkat. Hele, co mám říkat já? No, já podle toho mám prorokovat. No a ještě k tomu v úplně, ale úplně jiných. Úplně zmatených kalendářích. No kdyby to aspoň k něčemu bylo. Dovoluješ si snad pochybovat o božské vůli. Ale tak co když se neomylní mílí? Nebo co když si to omylní špatně vyloží? Nebo si to vůbec nepřečtou a nebudou vědět, co jim je z vůli dá? Zadrž, nerouhej se, co kdyby to pro Bůh bohové zaslechli. Prosím tě, pochybovat o výročí mocných je naše povinnost. To říkal zas kdo? To říkám zas já. Jsem to někde slyšel. Prosím tě, mlč. Nebo začnu i já pochybovat o moudrosti těch nahoře. Ty začneš? Začnu? No, už dlouho tuším, že je to všechno na... Prosím tě, mlč, ať s prostým slovem řešíš. Hele, to chce klid? No, stejně už toho pro dnešek mám dost. Zipo, po zipkan, zipo, akbal, menšík sám. Tak tady by to šlo. Míky, mám ten bagíč. Podívej. Jo, vytáhnu anténu. Zapnu a hraje. Na hradě volejbalu zase moc teplo.
Ale hele, tamhle ti prstci staví ho hrady. A nějak se mi to pořád bortí. Jo, holky, já dostala žeriální rapa. Kecáš. Kecáš, už si taky postavíme hrad. Co by na to? Jo, a budeme se předhánět, či bude lepší. Jo, to by šlo. Kdo staví se mnou? Jo. Jo. Seberou šutr, donesou ho do školy, dostanou za to jedničku a on to dá mě, abych z toho něco vyluštil. A vyluštil? Nevyluštil. Jsou to takový divný hieroglyfy nebo co? Něco se tam pravidelně opakuje v takových divných řadách, pak sérií po 20 a po 12, kruzích a spirálách. Musel jsem to dát do počítače, ale hodilo mě to modrou smrt. No a hele, nemohli by to být nějaký čísla, víš co, jako třeba přijímský číslice. No pak by z toho mohl být nějaký plán, mapa, kalendář. Tak, tady je to pivo. Je, ahoj kluci, co tady děláte? My jsme tady na pivo, ale co tady děláš ty? Já jsem tady na brigádě, potřebuji nějaký peníze. Kdyby máte ten náš šupřík. Jo, máme tady ten váš šupřík. A já musím vyluštit, co to tady je. No a co tam tady je? Že tamhle je někdo pivo. Ale to ne, ale to není tak blbej nápad. Ale kde je to pivo? Mohl. Já jsem si děkuji. Někde čest, že ti Májové nebo Aztékové, já si je fuk pletu. No ono tady někdo jasný, jak to tam s nima vlastně bylo. Ale že prej měli dokonalejší kalendář, než máme my. No. Tak je to teda kalendář. No. Takže tohle by mohli být dny. Pak tohle jsem roky. A tohle uprostřed budou měsíce. Ale počkej, tady je to nějaký divný. Mně se to tady proplítá, zase opakuje. No, a podívej se. Tímhle to vždycky začne. Tohle zatím následuje. No vlastně tyhle tři jsou všude za sebou. A nemyslíš si, že by to mohla být jednička, dvojka a trojka? No, tohle bude dvojka, tohle je nula a tohle je jednička. Ty máš za to, že znali nulu? Prostě já myslel, že by byli v Egyptě. Prosím tě, proč by neznali nulu, toto má jo. Takže potom by se to dalo číst jako 21, 12, 20 a 12. Jo. A
do tohohle bodu se to všechno propojuje. Takže 21, 12, 20 a 12. No a víš, to se ještě říká? No, že oni předpověděli řadu těch událostí. No, jak se ti to tady propojuje? No jo, tady se to propojuje všechno. A dál už není nic, vůbec nic. Bože, Ježišmarja, mein Gott, to je katastrofa, to je strašný. To si platí, vyluštěl to cení. Ale ty vůbec nechápeš, co já říkám, tady to končí. Koukám, tady se taky končí, takže si dáme ještě jedno, jdeme se domů. Ale jak říkám, ty vůbec nechápeš, co já říkám, to je konec, to je absolutní konec. 21.12.2012 znamená konec, konec všeho, konec. Konec světa. Konec světa. Konec světa. To musíš dát do novin. A do televize, do rozhlasu, a pak znova do novin. To máš toho celkem dost? Mozek. Slyšíte? Všichni! 21.12.2012. Konec světa! No počkej, tak to bude platit! No. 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 Tak já to asi odpracuju. No. Tak to vem. Rodeš to tamhle za tu jednu bedu. A víš dozor. A tu posun. Ať to lítá! No neřekni mi, že to nevíš. Co mám jako vědět? No, že všechno skončí. Jak jako všechno skončí? Mezi náma všechno skončí, ty máš někoho jinýho. Prosím tě, než vás ty hlouposti. Opravdu, neříkej mi, že jsi to někde neslyšel nebo nečetl. A co jsem měl slyšet? No, že bude konec. Konec čeho? No přece všeho. Jako politiku a strana, tak? Ach, bože, ty jsi fakt na hlavu. Z toho bys asi tak dělala. Gimpl už tady nebude? No, to by mě taky štvalo, ale o to tady vůbec nejde. Tak ze sebe konečně vymáčkni, konec čeho? No přece všeho! Světa! Nás! Lidí! Vesmíru! Nekecej. Nekeca. To prej objevili američtí i ruští vědci. A Vrána si to myslí taky. Říká to ten úžasný majský kalendář. Svět podle něj má skončit 21.12.2012. Dál zkrátka už nic není. Ty miláčko, ale ještě já si myslím, že když už má skončit, tak buď 20.12.2012, anebo až 21.12.2112. Prosím tě, proč? Tak když už to je konec, tak ať je to aspoň symetricky podle našeho kalendáře. Bože, to pořád bereš jako nějakou srandu. Ale to vůbec žádná sranda není. Dokážeš si to vůbec představit? Tak. A dobře. Dřeš se do noci. Slovíčka. Z němčiny. Je ti úplně blbě. Jsi fialovej. A druhý den absolutní konec. Tak tomu já teda věřím. No ale to je určitě běží. No ale když je to tak, jak říkáš, tak my si nic neužijeme. No, co my, ale co letošní maturanti, kteří v květnu úspěšně složili maturu, no a v září s obtížemi si sehnali podnájem a no a na Vánoce se budou těšit na kapra ve vaně, na salát, na dárky, na Ježiška, na stromek, a ani se toho nedočnou. No ale aspoň zajdou jako vysokoškoláci a budou mít tu státní maturitu. Ale my budeme mít jenom základní vzdělání, co s náma pak bude? Hele, klid, nic nikdo nebude, nic tu nebude. No to je pravda, ale když to říkáš, to bychom měli s tím něco dělat, abychom si ještě trochu užili. Jak to myslíš, užili? Tak všeobecně, jak si užívají dospělí, třeba naši nebo babička s dědou. A ty jako myslíš, že bychom se měli starat o slepice? Tak to bych teda zrovna za zábavu nepovažoval, to se na mě nezlo. Co? Já myslím třeba chodit na zábavy, tanec,
alkohol, víš to? No jasně. No, ale jak to udělat nejlíp, aby to stálo za to a nic z toho nebylo? A co by z toho mohlo být, když nic nebude? Tak když myslíš, že to půjde, tak... Já si myslím, že z ničeho se nemá dělat věda. Když už člověk jednou je, tak má koukat, aby byl a být tím, čím je, a nebýt to, co není. To je opravdu hezké, jak to říkáš, ale to není z tebe. No to jednou řekl jeden moudrý pán a já si to tak nějak pamatuju. Ale necháme těch blbých řečí a jdeme si radši užívat, ne? Tak jo, tak dobře, tak já teda jdu, ale litovat budete vy. No, to
toho příště. Jasně. To je to taky bude, no. My to vyluštili, my to zjistili a holky se toho chytli. Mám čo z vole. No ne, tak. Víte, co mě strašně sere? Vy jste to zjistili, vy jste to rozluštili, ale všichni se tom baví jenom s holkama. Jako starosta, ředitel a tak. To nás taky pěkně. Hele, ale chlapi, pozor. Já jsem nedávno na internetu zjistil, že v Mexiku našli nějakou pyramidovou cihlu a na ní přečetli si s tou jenom datum, no a bylo to asi 21. prosince 2012. Víťo, to je úplně to samý datum, jako na tom našem šutráčku. Ale David připomněl, že ten nápis uvádí jen měsíc a den. Ty se prý opakují každých 52 let. No počkej, jaký David, to známe? Asi ne. On se jmenuje nějak dlouze a složitě, až nějaký světově uznávaný univerzit. No, ale ty o něm už jako by to znal. Víš, já znám z jeho jména jenom toho Davida. Ale on to již taky zdůraznil, že ten třetí znak podle něj znamená, že už se to něco stalo. Že to něco skončilo už vlastně před tisíci lety. No, ale počkat, ten na shooter z tortu, to, no, z toho, že oni tam říkají, já jsem to měl schválně v mobilu. Nějaký 13. baktum, to je 13krát období 394 let, no a jeho konec prý připadá právě na toho 21.12.2012. No a v ten den prý se stoupí jakýsi bolon jochta, podle něhož se to jmenuje, nějaký bůh války, stvoření a takové blbosti. No, že mu prostě se stoupí na zem, nastane konec světa, den posledního sloubu. Počkej, podle tý mobilní teorie by to taky mohlo znamenat, že přivědíš. Víte jo, nejsou to má, jsou to májové a ne křesťani. Ty si jako myslíš, že to bohové rozlišil, jim je to ukradený. No a středoameričtí experti upozorňují a komputery to potvrzují, že může jít jenom nějaké ukončení nějakého cyklu. No děti májové nebyly na cykly prostě úplní experti a já si myslím, že na to byli prostě ulítlí. No ulítlí, já bych spíš řekl, že na nich byli docela dost závislí. Hele, oni měli tenhle baktum, tak měli kantum, piktum, kalaptum. Potom dokonce jakýsi Kinshildun a ten měl prý přes 3 miliony let. Ale já tomu počítání stejně nerozumím. Oni s tím začali někdy v roce 3110 před naším letopočtem, ne? No ale oni s tím počítáním museli začít už někdy za dinosaurů. Ono, jaký by mělo smysl, proč by to vůbec psali, když by tady měli být jenom těch 13 baktů? Helejte se, podle mě to byli buď cimrmanovští mystifikátoři, nebo matematičtí maniaci. A my se na to můžeme docela klidu vykašlat. No ale počkat, já bych tomu přeci jen aspoň trošičku věřil. Já se taky. Nikdy nic nikdo nemá mít za definitivní. Ono co kdyby? Kdyby co? Kdyby neskončilo všechno, ale něco zůstalo. No kdyby neskončili všichni, ale někteří přežili. No kdyby někteří přežili. Je pravda, že holky něco takového taky připouštějí. Už něco vymýšlet. Víčo, ty jsi sledoval, šalúchyl. Já? Jo, to by mě znáš. Právě. Já jsem to jenom tak zaslet, oni brebentili jedna přes druhou a ještě hodně potichu, ale určitě nějaký kukle pijou. Pijou, kujou, nechme toho. Hele, dělej jak myslíš, my se nemaskovat. Já bych se nemaskoval, já bych to z těch slepic nějak šikovně vytáhl. Slepice vždycky všechno nakonec vyslepičí. Je, čau kluci, jak se máte, co mě mešlíte? Ahoj krasavice, jaký příznivý vítr tě k nám přivá. Ale... Žádný příznivý trh, ale pořádná, tvrdá životní realita. Mrňata totiž to něco vymýšlejou. Protože když jsem se k ním chtěla přidat, tak mě na místě jednoduše a prostě odpálkovali. A tak zamýšlím, no prostě, jak byste nemohli nějak pomoct. Hele, telepatie asi funguje. Jo, patie asi funguje. Jirko, prosím tě, co to znamená patie? Ty tohle není to patie, to telepatie. Dálkový. Přenos. Myšlené. Jo, Jirka, my mluvili o tom stejně. No, a tak na co jste teda přišli? No, tak kromě toho, že telepatie funguje, v podstatě na nic. Ale přece jsme ještě zjistili, že bychom měli něco zjistit s tím, co jsme zjistili. No, že musíme zjistit, co zjistili ty holky. Vymýšlej, jak si užít zbytku života. Nakupujou mu si, co se dá. No, a co s těma husama jako dělají?
Jaký má husa má? Ta s těma, co na mě. Ale ty husa, jak na to, že nakupujou husy. Co na tam husou? Ty jsi říkal, že nakupujou husy, co se dá? Hele, on říkal, že ty holky, jako husy, holky, že nakupujou, co uvidějí. Jo, takhle. No tak to máte stejně jedno, tak možná opravdu se přišel, jak se dá přežít. Kde se dá přežít a kdo může přežít? Husy přece zachránili kapitolu, ale to nám říkali vďáku. No to nám říkali, ale husy tady vůbec nejde. Ale já si... Podívejte, jdeme se prostě maskovat, já si myslím, že to je nejlepší věc, co můžeme. Máš nějaký plán? A jak? No chytře. Tajně. Rychle. Přesně tak, přesně podle přesného, přesně vypracovaného plánu. Já přesně očku běžím. Ivo? No? Starý Magoříš. Já nemám Boříšesko, ale snažím se na to přijít, víš? Jako na co chceš přijít? No na to místo, místo záchrany. Ono určitě něco vysílá, něco vyzařuje. Ale to je takový neurčitý, vždycky je to uteče, víš to myslím? Hele, Víťo, běž to s tím svým šarnem. Co tu děláš? Hledám, bádám, ale nerušme kruhy, jo, už to skoro mám. Kruhy, nekruhy, ptám se, co tu děláš? Hledám, bádám, opakuj, nerušme kruhy, už to skoro mám. Mluv, neboj tě. Myšlenku nezabiješ, sebe nezachráníš, zahyneš, chlapče, zahyneš. Víčo, máš přeci šarmem a nešarmem. Musíme na tvojí výhrat, prostě líp se maskovat aspoň. Musíme se maskovat. Já teď budu stichá. Už to mám, už jsem na to přišla! No, našla jsem to místo, na kterém se to dá přežít.
to, to, co má nastat, to, co zapsali už májové do kalendáře, konec 13. baktu. No. Přišli jste teda na to, co to má být? No na to přesně přijít nemůžeme, ale víme, že se to stane a něco hrozného postihne naši planetu. Ale taky víme, kde se předtím zachránit. Vážně, a kde? A kolik se nás tam vyjde? No to je právě to, co nám chtěla Ivka říct. Ona to našla. Bod záchrany leží na velmi utajeném místě. Slibte mi ale, že tomu budete věřit, protože je to tak. Je to neobvyklý bod, který byste nikdo z vás nečekal. Tak už to přece řekni. No dobře, ale slibte mi, že tomu budete věřit. Ano. Takže to místo, na kterém se to dá přežít, leží u nás ve Velké Meziříčí. Leží kousek od věže, ve které je koule, která tomu místu dodává magickou sílu. Je to kruh někde na kopci, jde do hloubky, číší z toho chlad, občas se tam odrazí slunce a vychází z toho takový divný zvuk, něco jako žbluňk. Žbluňk? Jo. No, počká, to bude ta městská studna. Výborně, Tomáši. No, to on má asi pravdu. Mě to místo vždycky nějak podivně přitahovalo. No to je proto, že je tam něco magického, na to něco vyzařuje. No a ty říkáš, že to z toho vykotáče. Tak dobrý, no tak už víme kde, víme kdy, ale jak si pořád nevíme kdo. No tak to je jasný, to budu já. No jasný. Ale problémem zůstává, kolik lidí se tam přesně vejde. No ale bacha. Podle mých grafických návrhů a výpočtů by se nás tam mělo jít přesně, nevím, na 3/4. No tak musíme zachránit ty moudré, čestné obětavé lidi. No, takže já navrhuji, abychom zachránili někoho z Saturnu. Co? No tak bojovali za náš dílko, tak to je správně zachránit. No, já bych tu záchranu nabídla. A možná i se líbila. Chápu to správně. Ty jsi ale hlavička. Něco za ní to, jo? Takže slíbíme záchranu, nabídneme záchranu. No chcem za to výborno, nejmůž dobro. Takže děkujeme. Změna podmínek. Odpusťte. Nevyšlo to. Moc nás to mrzí. Ale tak to nejde, to není fér. A co je na fér? To nejde víc na fér. Se nevyplatí. Hele, drahoušci, já bych byl pro to zachránit no, nějaké krásné ženy, abychom se mohli tak nějak rozmnožovat, nebo tak. Ty, kola, tohle říkáš, to by bylo chtělo taky zachránit nějaký pěkný chlapy, ne? No tak já se toho zhostím, no. No, ale podle mě by bylo potřeba zachránit spíš někoho, kdo nám zajistí, tak říkajíc, soběstačnost. To myslíš vojsko, nebo? A obě, myslím. Někoho, kdo dokáže z ničeho udělat něco. Jako boha? Bože, myslí přece dělníky, dělníky, pracující lid, až bude všechno zničený, někdo to přece musí obnovit. No, ale tak já nevím, ale já bych chtěla zachránit spíš nějaký architekty a taky umělce, ne? Ne, podle mě bude nutno zachránit někoho, kdo dokáže pořádně máknout. Ano, myslím tím sportovce. Ty jsou silní, zdatní a pružní. Počkat, já už vás nemůžu poslouchat. Vy tady zachraňujete kdekoho, ale zapomínáte na ty nejdůležitější. No to je kdo podle Vítečka? No přece vědci. Cože? Ti podivíni, darmožrouti, parazíti! No ale bez nich bychom stále bydleli v hliněných chatrčích. No, ale bez nich bychom taky neměli ozonovou díru. Nad hlavou tykoucí asfalt na silnicích a zamořenou půdu pod nohama. No ale schválně, kdo z vás by si dokázal představit svět bez počítačů, bez žárovky, bez elektřiny, bez petrolejky nebo bez syrek? Ale tak objevy v medicíně jsou třeba taky důležitý. To, to je pravda, co ti doktoři už dneska dokážou vyléčit. Jak ty ženy dokážou dodělat pěkně. No, že pak ani nevíme, co je přirostlý a co je přišitý. Já už vás fakt nemůžu poslouchat.
Tak sotva se dohodneme na těch 9 lidech, co je potřeba zachránit. Musíme vybrat nějaký dobrý, co prostě dokážou vést ty lidi v tom novém, lepším a spravedlivějším světě. Tak jo, tak já navrhuju, aby se každý z nás rozešel do ulic a podle svého nejlepšího vědomí a svědomí přivedl jednoho člověka, o kterém si myslíme, že by byl potřeba zachránit. Myslíš jako, že se máme rozejít mezi lidí? No. Ptát se a hledat. Rozhodnota jedna, doufám, že se mnou samozřejmě všichni souhlasíte. Já bych ještě... Jasně, Míšo, chceš vidět heslo. To mi navrhuje? Jo, heslo je studno. Tam se sejde. Jasňačka, babečku. Ivo, a kdyže? No, takže, drahoušci, nastražte ouška a bedlivě poslouchejte, to víte, komu to máte říct a co mu máte říct. Sejdeme se ve čtvrtek 20.12.2012 za 5 minut 12. Heslo studna. Do práce, přátelé. Ne, na to, dobrá. Já vám musím něco hrozně důležitého říct. My jsme se dohodli, koho potřebujeme zachránit, ale nikomu nenapadlo, že bychom se pro měli dohodnout, kdo vlastně tu skupinu těch vyvolených povede. No a to by se neměl nikdo najít, ne? Tak já bych navrhovala, aby jsme zachránili někoho z našich demokraticky zvolených politiků. Cože? Proč? Když se podívat pro ten naši poslanecký sněmovně, aby jsme věděli, jak jsou politici důležití, Míšo. Prosím tě, já bych vám chtěla říct, že je vlastně naprosto evidentní, koho potřebujeme zachránit. My vlastně nemusíme nikoho hledat. No, to myslíš? No, my se máme na záchranu plné právo my, vlastně máme povinnost se zachránit právě my. No, Míša našla ten šutr. Já našla to místo. No a teďka, to je schopná okecat i každou blbost, kterou si myslí. A má vizi a organizační schopnost. Ale jako mě si to stejně moc nedá. Míšo, ale pro tu tvou mravní čistotu, lidskost, budoucí a lásku v přírodě se musí zachránit právě ty budoucí lidskotě potřebuje. No Ivo, a bez těch houževnatých a vytrvalých by to taky nešlo. Žádný řeči. Ale taky pořádný plán nepotřebujeme, takže Jirko, musíš se obětovat. Je to škoda. Takže. No takže kde se setkáme? No kde asi na studi? Studi, žišmarja. 21.12.2012. Za 5 minut 12. Heslo? Studna. Za všichni. Všichni za jedno! Já si tady namáhám s luštěním, mám zachraňovat někoho, kdo si jen tak žije a o ty věci vůbec nic neví. No, hele, já si o tom vlastně myslím to samé, co ty, hele. Ty jsi to vymyslel, já jsem ti význačnou měrou pomohl, takže vážně, myslím si o tom úplně to samé, co ty. Proč někdo jiný, proč ne my? No. Čau. Ahoj. Tak pohlednáš jste někoho. Že jsme nezačali s hledání. No, my taky nevíme. Já už tady skončila. Bude být nás, že by toho skvělého nápadu vzít ten kámen z ty pláže, tak tu ani dnes ani nestojíme, no. Takže nikoho hledat nebudu, ale plné zprávu, zachrání sebe samotnou. Teď jsi to řekla za nás, si tam? To je pravda. Vlastně. Takže my čtyři. Čtvrtek 20.12.2012 za 5 minut 12. Heslo studna. Je za všichni, všichni za jedno. A my s kamarádi do neznáma říti, nebudem už možnost míti krásné věci zřít. Mouří, blbí, staří, mladí, ocitnem se v žití. Běží rámen pod ní, spásu hledej studni. Tady je tma. Mohli jsme zachránit ještě 3/4 člověka. Myslíš, že by to ještě mělo cenu? Už takhle nehrálo místa. Ale proč se ještě nic neděje? Myslím, že
bude tragédie. To bude strašná tragédie. To bude tragédie. Jestli já to nenajdu, to bude tragédie. Proč? Proč já to tehdy nedopsal? Proč? Proč já se na to vykašlal? To bude tragédie. To bude tragédie. To bude tragédie, jestli já to nenajdu. To bude tragédie. To bude tragédie. Tadyhle. Tady. A jak se to dostalo až sem? No. To je celku jedno. Takže začínáme. 14. Baktun. Zimbabou, zimbabou.